Čaute, vítame vás dneska u tohto špeciálneho tematického videa, ktoré chceme vydávať každý mesiac na túto i téma, ale na iné. A tentokrát sa to týka, ako ste si prečítali z nadpisu, o 7 vysnených remakeov. A jedná sa teda o anime, ktoré úplne podľa našich predstav nedopadli presne tak, ako by sme chceli. Bolo tam niečo zlé, bolo tam niečo inak. A vysvetlíme že vám aj, prečo sa nám to nepačilo. A hlavne ten dôvod, prečo nás napadlo toto spraviť je... Shaman King. Jelikož prostě jsme teďkom na webu vydali novinku, ta se týkala právě Shaman Kinga a důvodu, proč nevyšel vlastně ten nový remake anime, na který spousta lidí dost dlouho čeká, ale nedočká se. Ty důvody najdete u nás na webu, nicméně Shaman King. Proč by si Shaman King zasloužil novou adaptaci? To je asi otázka skoro na mě, protože čítám tu mangu, zmiňoval jsem to aj v samotnom, som se povedal, že anime, tam jsem nebyl bohužel, ale zmiňoval jsem to v plkách a jedná se o to, že anime a manga sú, môžem dosť povedať, že sú dva rozdielne príbehy. Je tam síce rovnaký náme, sú tam rovnaké schopnosti, sú tam rovnaké postavy, ale anime si ide do svojou cestou. O nejakej 30. epizódy, a vieme, že anime má 64 dielov, si ide úplne svojou alternatívnou cestou, má filerový koniec, má to úplne vymyslené, je to inak, než je to podľa mangy. Mangy teda ešte neviem, jak to stalo, ale rozhodne to dočítam. Ale čo sa týka toho začiatku, sú tam popradzované eventy, je to inak poskladané, je to tam pomiešané. Teoreticky veľa z vás by som to mohol prirovnať ku hre o trúny, kde knižka a seriál, inak sa tam proste na iných miestach sa dejú tie veci, inak sa tam zachovajú v niektorých bodoch a je to celkovo tak pomiešané. Navyše tá manga je o dosť brutálnejšia než samotné anime, ale zas na druhú stranu musím povedať, že som to videl na Jetixu, kde je to scenzurované, takže ak to robil nejaký fanimation, tak neviem, aký je pôvodný ten námet, ale manga je akože dosť drsná, je strašne akčná a až na ten začiatok, kedy môžeme povedať, že anime urobilo dobrú vec to, že vynechalo niektoré časti, jak Joh zbiera duchov, ale manga to tam je, tak je troška pomalšia, ale neskôr sa to rozbehne do toho dobrého smeru a musím povedať, že v mange sú také veci, ako že Joh, tam má, tá hlavná postava, jo, tam má background, má tam smutnú minulosť, ten jeho náramok, ktorý niečo nosí, tak je spomienka na niekoho, potom ďalej je tam vlastne vysvetlená tá jeho podstata, prečo vidí svet takto a nie inak. Čiže ten jeho brat Hao má tam ako väčšiu spojitosť a všetkom. A proste tá manga naberá väčšie grády a necháva aj tým necháva tam strašne veľký priestor na vytvorenie tých vzťahov medzi tým najmladším tímom, kde anime to zobralo strašne rýchlo. Čiže strašná škoda, pretože manga sa to fakt podarilo, bolo to dobre spravené a aj za toto by si manga zaslúžila určite remake, pretože je tam dosť materiálu na to, aby sa to spracovalo a dalo sa to spracovať správne. No navíc vlastne anime skončilo dosť otevřeně, což manga by měla být trošku víc ukončenější, což je taky pravda, prostě problém, že prostě ty lidi, sleduješ to 64 epizod a pak nemáš ten konec, to ucelení nějaký. No víš, čo sa, ten hlavný záporák teda skončil, ale nevíš, kdo se stal nakonec s Shaman Kingom a... To, končí to hvězdou. A nevíš, čo se stalo s postavami samotnými, což je strašně smutné. Takže Shaman King to je vlastně ten kandidát, ten nejvíc horkej momentální a co nás podnítil k tomu. Druhá série, kterou se budeme věnovat, tak to je Terraformars. Tu jsme vlastně v manga podobě četli oba dva, ovšem anime jsem viděl jenom já, pokud se nepletu. Je tak? Jak první série, tak druhá série dopadly hrozně. Druhá série nakonec ve finále dopadla ještě hůř, což prostě je nemožný, ale stalo se to. A kde je ten hlavní problém? Problém je v tom, že je to seinen, ta manga. Je to krvavý, drsný, brutální, s ničím se to nepáře. A i když tam třeba nejsou úplně extra nějaký erotický prvky, tak fakt je to prostě pro dospělý. Je to pro dospělý. A co se z toho prostě udělali v anime produkci? No udělali z toho prostě shonen, který je strašně zábavný, vtipný, mrskání švábů prostě jak nějakýma míčama. Je to fakt špatný prostě. Ta adaptace má nejenom jako škaredou animací, fakt hrozně jednoduchou, sketchovou, ale má i vyblitý barvy. Ta druhá série je naopak zas až moc barvitá, jo, což připomíná Pokémony. A celkově ty postavy se chovají úplně jinak. Jednou někdo má pekáč buchet, ve druhé scéně ten pekáč prostě jako chybí. Je to odfláklý. Poslední epizoda druhé série je úplně výsměch všem jakoby animátorům, protože to je jak kdyby tříletý děcko nakreslilo někde v malování šváby. Je to odporný, je to hnusný a na to, jak je ta manga brutální, skvělá, dobře napsaná, hrozně svížná, tak v tom anime je to prostě bída. A ty si to popozeráš dokonce? No jasně. Abych mohl tady povědět, proč je to tak špatný. Ne, první série ještě jakž takž ušla, ale přesto to byla velmi slabá adaptace, ale dokázalo si to aspoň udržet nějak ten svůj charakter té série. Ale ta druhá, a tak peklo. Prvá mala problém s cenzurou. Jasně. Teď takovou známe, že si musel počkat, až na ti Blu-ray rybka. Přesně tak, ty Blu-ray rypy to spravili. Ale druhý sezóně, jak hovoríš, prostě změnili ten prut toho a zrazu z seinenu se stal seriál pro děcka. Což... Nevím, jakom čase se to vysílalo, nevím, jaký byl důvod na toto.
Ale když už, seriá, tak jako... víš co, vezmeš si sérii, která je drsná, brutální a všichni to jako milujou, je to 18 plus a teď prostě s tou uděláš pořád pro děti, jako já nechápu ten smysl v tom. To mě se neprojdává ještě mangy, jako žádná úcta. To je strašný. Každopádně ta manga je právě úplně úžasná. Ta manga je fakt skvělá, je parádně namalovaná, prostě má fakt, jak říkám, to skvělý určitě, tempo. Ale bohužel, no. Bohužel. Když mi u toho seinenu, tak pomená Berserka. Protože vy sice určitě víte, že já nemám až také hluboké problémy s najnovšou adaptací Berserka, to 3D CGI, čo vychádzalo minulý rok, bude pokračovat tento rok v apríli, ale musíme ju tu změnit, protože přece jen jsou tam věci, které jsou neodpustitelné. Prvá určitě věc je cenzura. Sakra, když robím Berserka, séria, která je asi z toho, co jsem čítal, tak najdrsnější. Z toho, akože tam sa ten autor nebojí, Miura sa nebojí nič ukázať, vyťahuje úplne pravú podstatu ľudí na svet, všetko drsné a oni to scenzurujú, akože, ale úplne. A neupravia to ani v Blu-raykách, takže to je prvá vec. Druhá vec, rozhodli sa, že dobehnú za každú cenu ongoing mangy. Neviem prečo, manga stojí, ale je to rozhodnutie, tak ju dobehneme. No ale nejakým spôsobom to dobehli, vynecháme arky. Im príde zbytočný arc, ktorý je dôležitý na vytvorenie vzťahu medzi hlavnou postavou a Pakom. Vynechajú celý arc kvôli tomu a presunú sa rovno do ako veľkého súboja, aby to bolo epičné. A aby to nestačilo, tak teda tento rok sa to asi rozhodnú už úplne dohnať. Aby sa mohli čakať na Miuru alebo čo. Lebo Miura si určite kvôli ním pohne. Takže nielen, že nič tým nezískame, ani fanúškov, ani nikto, ale ešte, sorry, ale dojebeme. Takže, dojebeme adaptáciu. Jak by vypadal tvůj vysněný remake v téhle podobě? Že by to šlo fakt ark po arku, 2Dčková animace, prvá vec, tempo? Prvá vec, nemôže tam byť cenzura. Určite ne, pretože to je základ Berserka, že proste sa tam nebojí ukázať veci, ktorých sa ostatní autora boja. A druhá vec, 2Dčko, 3Dčko, nevadí mi to. Stojím si stále za tým, že to bola podarená 3D animácia. Hlavne teda ako Berserka a tie postavy, ktoré sa tam často opakujú. Ale tá cenzura, fakt cenzura a musí to ísť podľa príbehu. Pretože príbeh je dobre napísaný, ja som tu mangu čítal celú dvakrát komplet. Fakt to stojí za to a proste chcem, aby, keď pozerám adaptáciu, tak chcem, aby tam proste bolo rozpohybované to, čo som čítal. Takže chcem proste, aby to bola manga v anime. Dobře. Nechcem, aby to bylo anime na základě mangy. No. A když jsme u takových vážnějších témat, tak vlastně můžeme rovnou se přehoupnout ke Kingdomu, což je taky seinenovská série, která vlastně vypráví o historii Číny a o sjednocení království různých. No a to je prostě série, která momentálně má víc jak 500 kapitol, je hodně drsná, brutální, krvavá a tak dále. No a anime z toho zase opět udělal frašku a hroznou pohádku. Ano, krev tam je, ale je to ve smyslu, kdy někdo někoho bodne, vyteče z toho nějaký čůr, jako by krvičky a tím to končí. Ty postavy tam umírají ve smyslu, že prostě umřou. Nic se neděje. Oni nejsou zakrvácení, nepřijdou o končetiny. Je tam postava, která měla přijít o ruku a tady si ho pohmoždila. To mi připomíná Usagiho. No. Ten těž, když zomre, tak má iba taky ten obrazek s tou lebkou. Takže mrtvý. No takže tam, jo, představ si, že prostě máš postavu, která přijde o ruku a v anime prostě je pohmožděná malou sádře. Chápeš to? Nechápu. A zrovna Kingdom by si to sakra zasloužil, protože opět je to obrovská série, mnohem větší než Berserk a vlastně Terraform Mars, protože to je jedna z nejúspěšnějších vůbec a tohle je obrovský průser. Byly dvě anime série, ta druhá se snažila trošku zlepšit animaci samotnou, ale 3Dčko tam bylo snad jedno z nejhorších, co jsem kdy viděl, kdy obrovský tisíckový armády vypadají prostě jak 10 panáčků nakopírovaných vedle sebe, nemají vůbec detaily tváří, nic. Já si představu Kingdom, fakt něco na způsob Madhouse Bones, něco taková spojenina, kdy máš prostě krásný šrafování, máš krásný stínování, nemáš tam tu cenzuru, fakt jako potoky krve, představu si, že to má ten drive, epickou hudbu. Vůbec v Kingdomu není žádná hudba. Ta je úplně směšná, hrajou tam nějaký bubny, je to úplně... Je to strašně smutný, protože to je série, která je totálně boží a úplně tě to hypne do historie. No, určitě, no. Jo, a i ty postavy. Jako fakt hrůza, i ten dubbing postav je strašný podle mě. Jako i ty generálové, prostě nemáš z nich vůbec ten respekt. A čo to CGI? No to CGI to je příšerný. Jak už jsem zmínil ty bitevní scény, tak samotná akce probíhá ve smyslu, že dva panáčci na sebe letí asi v 5 sekundách, pak do sebe škrtnou mečem a jsou tam jiskry.
tím to končí. To celá, ne? Jo, tím to končí. Prostě to jsou ty souboje, které mají mít nějakou choreografii. To je ten souboj, na který čakáš celou dobu, až se postaví jeden generál proti druhému. Ano. A nakonec dostanete, čo? Iskry. Jinak v manze je úžasný, kdy oni bojují, tak třeba i oštěp se různě zatáčí, abys viděl ten pohyb. Mm. Tady ne, tady prostě to jsou dvě toporný jakoby předměty, které do sebe naráží. No, ale to je kvůli tomu CGI, no. Že on už je namodelovaný oprat, to věc asi. Takže... Ale jsem možná to vykašlávají, nevím. Kingdom zkrátka bída a strašně jsem naštvaný skrz tohle, no. Přejdeme dál? Nedivím se ti. Nejsem si ty, máme tam Sindibáda? Máme tam Sindibáda. Sindibád, přiznám se, viděl jsem iba 5 dielů, z těch myslím, že 12 jich vyšlo minulý rok. A ak tam teda mangu, takže dokážem to porovnať. A Sindibád si zase ide svojou cestou. Nevíme důvod, že prečo, ale Sindibád se prostě rozhodol, že oni dobijú dungeon. A teraz v mange sa stala taká vec, že oni ho dobijú, dungeon zmizne, oni sa tam objavia s tým pokladom, sú unavení, sú zranení, musia sa nejak zregenerovať, ale zrazu sa ocitnú v prostredí, že okolo nich všade armáda a sú úplne bezvýchodiskovej situácii. A teraz pozerám anime a oni sa ocitnú vlastne v dedine kamarátov. Alebo ako blízko dedine kamarátov. Mange sa to stalo tak, že na tú armádu vlastne zautočila tá dedina, vynala ich, zachránila ich. Tuto celé skipli a rovno sme sa dostali k tej záchrane. Jaké by sa nič nestalo, žiadny problém. Dobre, táto zapletka je možno zbytočná, ale ako keď sa takto nad tým zamyslíme, ale v dôsledku tam bolo to, že tam prišiel ho napadnúť jeden, ktorý mu predtým pomáhal. Takže vlastne sa tam jaké by vytratila tá ne ani úplne že zrada, pretože oni boli nepriatelia od začiatku, ale tá dôvera. Možno. Takže, a takéto veci sa tam stávali dookola, že vynechávali zase veci, preskakovali ich, prišli im nedôležité, pritom dôležité boli. Takže som to ani nebol schopný dopozorniť. Takže ideální adaptace by byla ta, která by se opět držela toho, co funguje. A cenzura. Sorry. Cenzura. Žiadna krv. Sindibad je fakt brutálny, umiera sa tam vo veľkom. Nič. Tak tady máš hviezdičky, ne? Co? Není to tam. Není to tam. Není to tam. Bojový šatom, není to tam. No, tak tohle byla pátá série, která nás naštvala. A teď tu máme tři kandidáty, kdy si musíme vybrat dva. Protože jsme se přepočítali, ano. Takže, já si myslím, že by tu měl být určitě Toriko. Semíčko nechal nakonec. Toriko. Dobro, pojď. Toriko, to je série, kterou já osobně mám hrozně moc rád a hrozně mě mrzí, že česká komunita tomu vůbec nedala šanci. Nedivím se, protože anime adaptace je jak Pokémoni spojení s Narutem a vznikla z toho pohádka, která opět trpí cenzurou. Toriko, když má přijít o ruku, tak nevíš, či o něm přišel. Tak nevíš, jestli o něm přišel. Přesně, protože je to v kouři udělaný. Prostě... Albo je vždycky... Tak, jo, přesně tak, tak přesně tak. Takže ty... Má tam ruku, nemá, ne? Uhýbaš toho monitoru, nepomoží ti to. A vy jste si nemysleli, nám nevadí to, že to třeba není úplně furt brutální a tak, ale jde o to, že když už tam předloha, ta manga, má prostě nějak toho hrdinu zranit, má mu prostě dát nějaký ten stepní jakoby další bod, aby on se posunul dál, tak prostě to tam má být. A nejenom, že prostě to nějak zakamuflují jinak. Dobře, Toriko neměl fillery, to beru. Ale když už tam je fillerová postava, která je tam od první epizody do poslední, tak je něco špatně. Proč přidáváš do torikovského světa, kde je spoustu postav, další postavu, která naopak je nezajímavá? Zbytečná. To je úplně dementní prostě. Jo, takže to je taky další věc, která mě hrozně mrzela. No a ty fighty, kde většinou fungovala kinetika, ta brutálnost, tady nic prostě. Opět podobně v Kingdomu prostě prskání, jako jiskry a tím to končí. Jako dobře ukázky toho, jak Toriko hází prostě jakoby své útoky ve stylu nože a vidličky, dobrý, ale obří modrá vidlička. Konec. Já jsem začal teda anime, dopozeral jsem to do 90. dílu a potom jsem přišel teda k mange. Právě kvůli tomu, že ta cenzura mi vadila v tom, že já jsem si nebyl jistý, či se tam něco stalo, že či tam oni něco cenzurují, alebo ne. Já jsem si nebyl jistý, on zrazu přestane používat ruku, ale oni ti to neukážu, že či prostě... nějak je schovaná nebo není. A to mi vadilo, že já jsem se v tom začínal ztrácet právě kvůli tomu. Že já pozerám nějaký souboj a já celou dobu přemýšlím nad tím, tak má sakra tu ruku alebo ne. A jako jak je to vlastně vážný ten souboj, protože to nepoznáš z toho, že jo. Ale u Torika jako oni sice se drželi jakoby toho materiálu a ten ark po arku dávali, jo, takže oni nevynechávali, to není ten problém. Ale opravdu tady je problém v tom, že to je animation, z toho chtěl udělat právě dojnou krávu a šťavili to s tím, že z toho udělali fakt pohádku pro děti. Ono se to vysílalo i ráno, takže prostě jasný. Tady ten útok na děti byl jasný. Ale sakra Toriko je hodně brutální manga, která prostě má důsledky. A když ve finálním arku se prostě ničí země, utrhávají se hlavy a podobně. Jak to chceš do toho anime dát, když to děláte tak, jak to děláte? Budeš tam mít dým z hlavy. OK, poslední série. Rozhodem to mezi Tokyo Ghoulem a Nanatsu no Taizai. Řekni, co je horší.
Ja si myslím, že na Natsuno Taizai môžem povedať len skrátke, že sa mi nepáčilo, že vynechávali časti, ktoré sú dôležité na vyjadrenie podstaty charakteru. To je celé. Dobře, ok, vynechávali, jdem dál, Tokyo Ghoul. Tokyo Ghoul, ty čteš teďko mangu a ty ta jsi manga... Anime. A já jsem viděl anime, výborně, to můžeme i kombit. Mě hrozně vadí, že anime přeskakovalo, jak říkáš, ty volunka, prostě ty arky. Neříkám. Ono, no, my jsme si to říkali. Okay. Ono jde o to, že vy prostě jakoby máte nějaký úvod, kde se seznamujete teda s Kenem, Kanekim. A v té chvíli prostě najednou přeskočíte do arku, který asi podle tvůrců anime byl zajímavější a akčnější. Přitom manga si jede pomalu svým tempem, nějak to jako nehrotí, protože prostě ten čas na to má, ale anime přeskakuje, hází tam prostě postavy, které tam mají být pozdějiš a najednou ty vztahy mezi něma vůbec nefungují. Protože nemáš tam to první setkání, jo? Nemáš tam takový to, tu správnost toho, jak se měli potkat. U anime bylo bizarné aj to, aj ta druhá sezóna samotná, že oni mali materiál na zpracování, ale oni se aj tak rozhodli vytvořit fillerovou sezonu. A potom to kompletně prerobilo a teraz můžete zabudnout na nějakou třetí sériu o Tokyo Ghoul. To sa proste nikdy nestane, pretože tá séria bola úplne bezzárobková. Práve týmito vecami. Tá prvá séria, ak hovoríš, ona si skáče proste kadiaľ sa chce, prehadzuje si zase eventy, mení si knižky, jak sa jej páči. No a potom to tak dopadlo, že na webe máme recenziu 20. No u Tokyo Ghoula ešte teraz správne říct to, že naopak tam tá krev je, tam proste ako sa toho nebáli a i animace je strašne nádherná. Ale tady je největší průser v tom samotným scénáři a v tom, kdo koordinoval ten scénář. Protože opravdu ta, nebo režie, prostě ti to fakt nezvládli, těžce to nezvládli, chtěli to udělat atraktivní a cool a ano, ono se to spoustě lidem líbilo, ale od druhé série dál, jak říkáš, ono to nevydělávalo vůbec na těch Blu-raykách a DVDčkách a je to dobře, protože ta jako špatná adaptace to byla. Čili pokud nějaký remake, tak doufám, že bude pořádnej, protože ta manga si to podle mě zaslouží. Všichni o tom mluví, jak je to boží, chcu to vidět. Proč ne, že určitě. A keď ne to, tak aspoň sekvel Tokyo Ghoul. Přesně tak. Proč ne. Tak. No, myslím, že to můžeme zakončit maximálně tak diskuzi o tom, že proč to producenti, studia a televizie takto dávají dokopy. Proč se nedrží ty predlohy, která je kvalitná, která zarabá, která se lidem baví. Oni majú hotový scénar prakticky, že majú rozplánované všetko. Ty to jenom rozpohybuješ. Len to rozpohybuješ, dodáš tam farbičky, dáš tam zvuk a urobíš opening. No ne, oni místo toho tu smetovou a... A prečo sa toho netuší, aké to je kvalitné, ale rozhodnú sa proste, ak sú také inteligentní, že si myslí, že to vylepšia, tak prečo si nenapíšu vlastnú sériu? Prečo neurobá nejaký origin? Ale prečo sa rozhodnú niečo fakt podarené, čo ľudí baví, ktorí majú k tomu vzťah a city, proste takto dokašľať. Keď u Boku no Hero Akadémie ide tu mangu pozvihnúť ešte na ďalší level v anime, tak prečo to neurobia aj niekde inde? Prečo to musia pokaziť? Prečo musia robiť takéto rozhodnutia, ktoré proste nedávajú zmysel a nefungujú? A aj keď nefungujú, tak to potiahnu ešte ďalej, že ešte viac je to do blbnu. Přejeme si proste víc adaptácií ako Hero Aka, Shingeki no Kyojin, po prípade Aono Exorcist, druhá série. A spousty dalších, Hunter x Hunter. Jako sú série, ktoré to naopak ešte vylepšujú, Haikyuu. Hej, ale pak sú série, ktoré bohužel úplne se vytrácí ten charakter tej mangy. A to je největší brúser. Keď zmeníš prúd a zoberieš tú najväčšiu podstatu tej sérii, tak to nemôže nikdy dopadnúť dobre. Prečo to potom robíš, keď tú sériu nechceš ani spraviť? Je to hlúposť, nechceme, aby sa to takto robilo. Nemáme to radi. A chceme všech tady těch 7, a.k.a. 8 remakeů. 7 plus 1. Tak, tak. Dobrý. Takže zanecháte nám v komentoch správy. V popisku videa. Komentoch názory na to, že čo by ste vy radi videli ako remake, ktoré série sa nepodarili, čo vám na nich vadilo a ktoré série sa pre vás podarili a ste fakt radi za to, že tí producenti a celý ten štáb to dal dohromady tak, jak to spravil. U čeho se nejvíc shodujeme, u čeho naopak nesouhlasíte nejvíc, dejte nám vědět, těšíme se, sledujte AmZone i nadále, jak tady na YouTubeku, tak vlastně na našem webu a my se zase uvidíme u nějakého dalšího videa, nejen tematického. Tak vše, mějte ahoj. Se a čus.